Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího dílu Eyes of the YouTube. Začínáme tam, kde jsme posledně skončili a tohle je slepá cesta. Vrhneme se zpátky nahoru a jdeme hledat, kam se vydat. Já se musím hlavně vydat zpátky nějak. Tak. Meč do ruky. Tady bylo napsáno tudy. Takže půjdeme tudy. Já si vím, že si tady už musím dávat bacha na... Doufám, že do toho místa... Hele, tohle vypadá jako brána a... To už ne, to přece na to už nikdo nenaletí, kámo. Nechci se dostat do toho místa, kde je těch hodně... Hele, něco mám. A... Já jsem se nějak zasek. To bylo mega štěstí normálně, jsem se zasek, všichni se to viděli, jsem byl zaseklý nějak blbě, ale dobrý, ty krás. Fuj, OK, dobře to dopadlo. Takže, ment, umřel 1.11.2009. Co? Nebo co to je to druhý datum? Umlácet pěstma hauze na Krafkonu, no jasně. 2.3.2013. Nebo jakože se 2009 narodil a 2013 umřel, nevím. Ty dva datumy jsou divný. To je jedno. Nebo umíral od 1.11.2009 do 2.3.2013. OK. Budeme na tebe vzpomínat jen v dobrém. RIP. OK. Máme mentovo oko. Máme tady samozřejmě i kůže a kosti z menta, takže oko menta, vezmeme si na co dvě, stačí jedna. A jdeme se vrátit, takže super, tohle dopadlo dobře, se ještě kouknu, to je něco, nebude, ale radši ne, když tady slyším ty zvuky, tak jdeme zpátky, všechny díry už jsem si zadělal, snad všechny teda. Takže se teď vrátíme zpátky nějak takhle. Tak. A to by bylo teda tady hotovo. Mentovo, oko máme. Tak. Super duper. Super duper. Dopadlo to líp, než jsem čekal. A teď teda nás bude čekat pavoučí údolí, nebo jak se to jmenovalo, pavoučí skála. Si uložím si tady oko. Kosti, kůže, schnilý maso, to všechno sebou nepotřebuji vůbec tahat. Co když jsme si vzali luk a šípy, člověk nikdy neví, se to může hodit, mám jich pár. Takže, temná temnota. Čekaj, tady mám někde cedulku. Napíšeme si ment. OK. Done. Tak. Takže dáme pavoučí skála. Pavoučí skála, to zní velice lákavě. Ale rozhodně lepší pavoučí skála než skeletonní skála. To by bylo mnohem horší. Pavouci jsou celkem ještě v pohodě. Schody nahoru. Já jenom čekám, kde je nějaká past zase. Vykutálená, která mě komplet zabije. Dobře, kámo, ty jsi nějaký vzteklej. Je, baráček. Hele. Našli jsme baráček. Nevím, co to tak konkrétně pro mě znamená. Skeleton, jasně. To je pavoučí skála. Ten barák vypadá zhustě obydlen pavoukama. No nevím, no jako... Já si dveře otvírat nemusím. Já mám nástroje na to. Ale můžu si je za sebou zavřít.
A můžu se najíst. Tak trošku mě láká to tady podpálit. Pavouci blbý. Au. Ne, ne, nope, nope, čak testa, nope. Nope, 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 nope. Já jsem pavučině. Počkej, když jsem blízko, tak se neroděj. A taky bych mohl pokládat pochodně. A tenhle trik znám. Na mě se nepřijdeš. Trik s velkým obrazem, za kterým jsou dveře. Je, to je jezdec. On mě střel. Ty rošťáku! Ještě zůstal střelec samotný. Umři. Tak, o, ty zvuky jsou hrozný. Hrozný zvuky, hrozný. Myslíš, že něco tady za těma knihovnama? Asi ne, co? Dobře. O, diamantové brnění. O, diamantové brnění. Hele, já nemám už kalhoty ani. Jsem zabodlený ty šípy, ne? To je bomba. No, radši ne. Kde jste všichni vy, co tady hučíte? Nevím, proč sbírám ty obrazy. Najíst? Pořád nejsem hodně najeděný, abych se doregeneroval. O! To vypadá přímo, že mě to vybízí k lezení nahoru. A nebo rovně. Co je tady? Nic moc. Ale opět další bedna. A stanice na lektvarování. Já myslím, že ty zvuky jdou z druhého patra a to mě trochu děsí. Trochu jako lehce mě to... Oh! Spoustu super zábavných věcí. Chápu, že tady z toho bych si něco mohl uvařit, protože to jsou ty zdroje na alchymii, ale já si už nepamatuju recepty. No, zatím to tady nechám a případně si to vyzvednu, až půjdu zpátky. Já se opatrně opatlne. Opatrně se rozhlízím, ale člověče, nevidím zde žádného nepřítele, kromě hromady pavučin. Což by mohlo znamenat, že nepřátelé stojí nahoře na baráku. Tam se pak půjdu kouknout. Počkej, nejdřív to tady doprozkoumám. Je něco napsáno. Pomoc. Vytáhněte mě někdo. Zavřeli. Zavalila mě střecha. Pomoc. Zavalila střecha. A je to tady takhle. He. Jako kámo, ty si myslíš, že já nevím, když do toho dlouho kope, že v tom jsou ty? Že v tom jsou takový ty vajíčka? Jako já to vím. No počkej, oni se teď všichni tady vyvolají najednou, jo. To bude moc roztomilý. Moc roztomilý a já jsem uvězněný v tom ještě navíc. A nemůžu do nich sekat. Dobře. Ne, já umřu! Já umřu, já už úplně umřu, úplně umírám, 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 umírám. A už jsem mrtvej, už jsem mrtvej, už jsem úplně mrtvej. OK, v pohodě, jsem klidnej. Úplně klidnej. Jdu zpátky. Nemám nic. Nemám nic, jsou tady všude skeletoni a creepři a já tady prostě jdu jako největší frajer ze všech frajerů. Pan frajer ze frajerova. Sleduji, hele, jako. Oh, vy mě zajímáte, přátelé, protože já jsem největší frajer z frajerova. Jsem úplně strejček Kulík, nebo jak se jmenoval, z kačerů. Jo, prostě plavu v penězích a Rampa McQuack mě vždycky někam odveze svým mocným velkým letadle.
Tam je taky skeleton. Věci, mám tam věci, mám tam věci, mám tam věci, mám tam věci. Mám tam věci, ale jsou tam ty silverfishové. Myslíš, že se despavnul, když jsem byl teď tak daleko? Já bych si tipnul, že ne. Pomoc zavolala mě střecha. A já jsem to věděl, ne, že tam prostě, že to je blbě, že prostě tam něco bude, že to je past. Věděl jsem to. No, ale stejně jsem tam do toho musel kopnout. To je jasný. Prostě to bych nebyl já. Takže jdeme na pavoučí skálu. Zpátky. Já nemám krumpáč a nebudu se mít, nemám se jak dostat do toho baráku, protože jsem si tam zazděl cestu. To je úplně jasný. Takže si musím udělat aspoň kamenej krumpáč, když už nic jiného. To ještě jsem si vzpomněl, to bych tam došel a akorát tak bych si mohl vyrvat vlasy z hlavy a stejně mi to k ničemu nepomohlo, protože vlasama kámen nerozbiješ. To je takový starý pořekadlo, který už babička mi vyprávěla. Pamatuj si, Mirečku, vlasama kámen nerozbiješ. Tamhle je barák. A hromada nepřátel. A hromada nepřátel. A pavouk tam jde. A creepři jsou tady. A já než to rozkopu, tak na mě zaútočí všichni. Ale teď to zakopu. Tak co? Jsou tam nahoře ty ještě? Ty potvory. Nejsou, už jste spavnuli. A... Doufám, že jste spavnuli. Všichni. Protože potřebuju svoje věci zpátky. Už, ne, už takhle jsme přišli o pár věcí a přijít ještě o další. To už bych byl opravdu smutnokrafák. Fajn, dobře, takže... Uskupíme se, dáme si nějaký věci zpátky, pochodeň, meč si vezmu radši tenhle. Šípy mám, jídlo, tady nějaký, čekaj si nejdřív ty brambory. Mám docela dost jídla u sebe. A! Já můžu místo toho zkusit rozkopat tu podlahu. Jestli náhodou opravdu... Tam něco není. Někde. Ale... Ne. Tam dole někdo chodil? Dobře. Takže teď jdu udělat to, co jsem chtěl udělat už předtím. A to je, že... Vylezu na střechu. Vylezu na střechu a porozhlédnu se. Doufám, že ty zvuky nejdou ze střechy. Zcela upřímně doufám, že ty zvuky nejdou ze střechy. Hele, je tady bednička. A je tady creepříček. Kdyby do mě ten skeleton střílel. Boty mi z něj spadly. Hele, tady je ten, tady je střelecký souboj. A už není. Už střílí tenhle do mě. A teď do mě bude střílet tenhle. Ale to nevíš, že já k němu dojdu a je mrtvý. Dobře. Myslel jsem, že ho fikaně schodím ze střechy, ale mezi tím jsem ho fikaně rozsekal mečem. Umři. Tak. Takže, máme tady bednu. A díru, která vede zpátky, tu si zaděláme díru. Tady si někdo postaví znova diamantový krumpáč. A máme boty. Chain, aha, ale já mám boty, jak potřeba kalhoty nebo helmu. Co je, kdo se po mě střílí? Tamhle ten. Chlapče, to ti moc nevychází, co? Hele, headshot. Ještě jednou. Ne, headshot.
headshot, řekl jsem headshot, ty taky headshot, ty taky headshot, umři. Zjďte, oni se tady někde rodí, oni tady mají někde spadnítko? Nebo jako je, ne, na základě čeho se tady rodíte vy, šašci, počmáraný. Tady je světla, že by to osvítilo i střechu. Co je tohle? Co tam jako nahoře má být? Něco zajímavého? Nebo jen tak jako blbost? Jako, asi blbost, co? Vám všichni tady víc stejných. Dobře. Takže, provedeme rozhlednutí po krajině, jestli neuvidím něco podezřelého. Nevidím nic podezřelého. Jako, sice pavoučí skála, ale je tady víc skeletů než pavouků. To mi je přijde úplně fér. No dobře, dobře, dobře. Já si myslím, že teď tady střecha bude chvíli moje základna. Já si tady dám ještě nějakých pár světel, aby náhodou se mi tady nespavili nějaký oškliváci. Trochu se najím a trochu se doregeneruju. A to znamená, že si pro tenhle díl dáme pohov a uvidíme se opět v dalším videu Sounds, teda Eyes of the YouTube. A já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě budu rád za každý palec nebo pozitivní komentář. A hlavně se mějte moc hezky, uživěte si života a uvidíme se u dalších videí. Mějte se hezky, ahoj!